Pánové, máte koule si přiznat, že vaše prostata není jako před léty? A víte, že prostata souvisí i s potencí a vitalitou? Přípravek nové generace Red 3. Na prostatu, potenci a vitalitu. 3 účinky v jedné kapsli denně. Takže když si vyberete dobře... Co jsi říkal, miláčku? Že jsem si vybral dobře, lásko. Red 3. Na prostatu, potenci a vitalitu. Vyzkoušejte originál od Cemio Switzerland za jedinečnou cenu.